Já vás zdravím všechny u dalšího dílu 7 Days to Die s Barbie. Ahojte. A dneska, jak jsem říkal, tak si vyrobíme motorky. Teďko jsme byli trošku farmy, takže už máme motory, máme headlighty, máme tady teďkonc už i ty baterky. Ty byly asi tak nejtěžší, protože Barbie teďko na tom zabila fakt dost času. Utek celý den, takže úplně příšerný. Taky nám u toho znova umřela, ale to je věc druhá. Ty zase na mě bouzuješ. Pardon, já si nemůžu pomoct. Dík. Ok, ale vypadá to momentálně takhle. Říkám, už tady máme i nějaký ty pneumatiky, hromada headlightů, 4 motory a byla opravdu jenom jedna baterka. Tu druhou teďkon dělala fakt 3/4 dne, než jí padla. A v zápětí po tom, co skrepla ještě jedno auto, tak padla další. No. Hlavně, že se na tom bavíš. Pardon, já už budu hodnej. Tak, ale co je teďko pro nás nejdůležitější, je udělat výrobnu. Protože nemáme nic vůbec, takže myslím si, že tady to bude úplně OK. Teda tady je bordel jak v tanku. No tady budeme jako muset trošku uklidit, tyjo. Tohle je fakt hrozný. Kam ty věci jako mám dát? Upratuj. Upratuj, výborně. Já jsem teraz lovec a ty muž v domácnosti. Skvěle, to jsem rád. Tak jo, tak asi rozeberu tu postel tady. Ta se mi tady fakt nelíbí. Tady pryč, tyhle ty suitcase taky dám do háje. Nazdár. No, ta manekína tady fakt překáží, jako. Jsi si jistý? No, tak není tady dodělaná jedna část té střechy, jak na to koukám, to, že je? Asi ti tady překáží, no není. Střecha je OK. Na to teď koukám. Ne, to je v pořádku. No, není to v pořádku. Tak, tohle dáme taky pryč. Výborně, tuhle tu postel dáme taky pryč, to se mi tady taky nelíbí. Proč to rozbíjíš takhle, ty pablbe? No, to je jedno. OK, no, sem bychom se potom mohli teda už konečně vejít. Myslím si, že dobrý, taková spooky pavučinka tady ještě, dáme další. Máme tady k tomu i světlo, to je fajn. No, tak asi začneme odsaď, že jo, tadyhle bychom to mohli položit, ten workbench. Tady myslím si, že bude fajn. Takhle, ale už vedle toho nedám krabici. Možná tady? Ne, tady zase potom... Tam budu muset dát chemičku, protože ta je na 3, takže tu si asi dáme sem, takže workbench v tom případě dáme sem. OK, tady myslím, že je dobrý. No, ty bedničky tady zatím nechám. Tadyhle takhle šoupneme tu krabičku. Tady myslím, že bude dobrá. Jo, OK, tady se mi takhle líbí. Tady dáme vedle toho tu druhou. No, jasně, trošku to tu uspořádáme. Unlockneme to i do toho Barbie, může? Tak, fajn. A teďko forčky. Kam dáme forčky? To je takový blbý, ale tady je zrovna takový kontejner, ten bych tady chtěl, tohle se mi tady líbí. No tak forčky prostě posadím takhle sem, no, ono to něčemu bránit nebude, že jo. No i když teda bude, oni se dají dost blbě. Takhle. Když je to docela dost blbý místo na dílnu. Ale tak jiné nebylo. To je to tam no. Pěkně naskladaj. Tak jo, no, tak já dám jednu forčku takhle sem. Ať rovnou tam k tomu takhle z toho můžeme. No a já rozbiju ještě tyhle z ty krabice, protože ty tu fakt překážej a můžu tam dát druhou forčku úplně na pohodu. Tak, dobrý. To by šlo. To bychom měli. No, vidíš to, jak krásně, vidíš, úplně, oh yeah. Tohle vypadá dobře. Tohle vypadá dobře. Tady teda jsme si udělali místo na chemičku, fajn. Takže to máme ready. Co ty minibajky, prosím tě, budou potřebovat, mi řekni, abych to už začal již tak načítat do forček. To zjistím, až dojdem k workbenchu.
Jo, takhle, ty to nevidíš. Ale mě to určitě bude potřebovat nic forčky, si myslím. No, asi nějaký forged iron si myslím, že asi jo, ne? Že by ten chlap měl pravdu? No dobré, tak 20 forged ironů, no. No, ty to povídám. A už je to tady, jo, hele, vidíš to? Ten chlap má pravdu a už se jí to nelíbí. No. Nemáš pravdu. Ty držko jedna. Tak, dobrý, tady si vezmeme ještě takhle 1000 ironu, to myslím, že bude stačit, nějaký ten klej, ať se nám tam načte. Necháme si něco málo takhle do forotky, já když tak teda potom ještě zaběhnu na další, ale to až třeba potom, ale pro jistotu jenom, že jo, jistota je kulomet každopádně, takhle ještě ty 3 dáme pryč. Teď tam máme krásnou rovnou 1000, fajn, to je ready. Začneme to teda rovnou načítat. Ať tady můžeme v klídečku pracovat. Wow, doufáme, že se vám z toho netočí hlava. Tak, tady bych dal asi všechen ten iron a tyhle a tadyhle ta potom bude na cement a tadyhle z ty věci, jo. To myslím, že dobrý. Jejda, tady jsem ještě trošku nedomyslel, kam dáme potom míchačku. No to už je jedno, to teďko nebudeme řešit, to budeme řešit za chvilku. Dobrá, tadyhle teda načteme tyhle z ty věci, tady si dáme jeden anvil, dobrý, tady dáme druhý, tak, super, dáme turn on, tohle to pěkně krásně spálíme všechno, dáme to na sebe, dobrý, tohle to tady spálíme, ať máme všeho vícero, tohle to mám u sebe, proč, jo, to jsem rozbořil ty postele a tyhle ty ptákoviny, jo, jasně, ok. Tak, tady dáme ještě tohle na sebe, tady nám to teda krásně začíná frčet, fajn. No, co dále, počkat, ještě se chtěl podívat, neumím já ten cement mixer už náhodou. Cement mixer zamčeno, co na to potřebuju? Advanced engineering. Jasně, ale teďko bodíky momentálně nemám, protože já jsem si tady dal... Ještě jeden bodík teďko do tadyhle z toho Fortitude. A budu potřebovat ještě jeden, abych si mohl otevřít to druhý kardio. Jelikož fakt já s tou staminou tak strašně zápasím lidičky, to je fakt něco příšernýho. Ale ok, dobrý, to bychom teda měli. Já se dojdu vyházet, aby jsem u sebe neměl zbytečnosti. Tak, tady máme všechny tyhle ty věci, fajn, tady jsem nic nenechal, ne, nenechal, dobrý, tak to bychom měli, nádhera, tadyhle to si necháme jako prostor pro skladiště, tady nám to bude, jak mu budeme říkat tomuhle z tomu našemu panu domácímu, bude to Joska, a jak bys mu chtěla říkat, Herald, Jean? Herald. Jean je dobrý. Ale to není pán. Je to manekín, je to týpek. To chce nějaké manekínské jméno. A ty znáš nějakýho manekína, co má jméno? No. A jsem zvědavý na odpověď. Nevím. Nevím. A je to tady, ale. Tak náhodou nám můžete napísat do komentárov jméno pro nášho manekína. Keď se mi něco bude páčit, tak si ji vyberem. Ok, tak to necháme takhle. Fajn, jak se nám to tady načítá, jo, tady to krásně jede, opravdu výborně. Tak, no, tam dáme ten iron, ať se nám tam načítá. Tohle z toho, ale já to zatím dám do krabice, tohle je zbytečný teďko značítat. Potřebujeme tam dát ten klej. Ne, to jsou moje šípy, klej jsem řekl. Fajn, to by šlo. Kamenů moc nemám, no takže na to kašleme teďkonc, palivo jsem tam dál všude. A jinak podívej, tadyhle myslím kousek tý střechy, když už seš tady. Říkám, že tady vadí. Ty jsi tu všetko rozbil. No, skoro.
to vůbec nevadí, veď to vyšlo přesně. Ale mě tam docela vadí. Ale já jsem tam... nevěděla, jaké tam daj, tak tam daj ten jistý kusok strechy. Mě to jo, vyšlo. Ale já si tam chci potom dát tu, jak se to jmenuje, cement mixerku. Ty hoci, čo chceš, len preto, aby si ju mohl rozbít. Jednoho ti tady nechám, buď ráda. Však... To tady máš nechci. Tři, ne, tady máš tři políčka, takhle na to, abych sem dal chemičku. Kam jí potom mám dát? Víš, jak tady to trčí, až podsaď to trčí takhle, když tam no, něco tak dám. Tak rozbí ten kůler třeba. Ne, ten kůler. Alebo, a tento nástrojový, ony? Ne, to je tady hezký právě, že aby, jako děláte takový doplněk, že je to dílna. A ona není hezká, aj pro ňu vymyslíme jméno a potom ji nemůžeš tam být. Nemá hlavu a Venuše to není. Má. Ne, to tu, není Venuše. Tu ju má na zemi. No na zemi, ale nemá ji na hlavě, teda na krku. To je jedno. No není to jedno. Nesmej zabít Venušu, tu si už pomenoval, OK? Já jsem řekl, že to není Venuše, já jsem nic nepojmenoval. Je to Venuša. Ty si chceš handrkovat? Nie, protože já mám pravdu. Jo, jasně, ty máš pravdu. No já už tady prosím tě craftím 15 Forge Ironu. Tak, ještě by se měli mít nějaký Forge Iron tadyhle v česce, ne? Ano, je tu tam nějaký peť. No, super. Aspoň něco. Aspoň něco. Jo, tadyhle máme tyhle ty kousičky. To je jasně, to je třeba na motorovku a tak dále. Nemám tady žádný náboje už do AKčka, sakra, no nemám. No vidíš to, ty bys ještě měla někam umístit ten file kabinet, já jsem ho minule koupil a ty si ho nikam nedala. Pozrám se na to potom, ale dám vyrábat toto, lebo to bude trvat. Jo, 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 určitě, určitě to dej vyrábět. To ta Forge nám možno podpálí strechu. A ne, podpálí, prosím tě. Jinak ten cooler jsem umístil sem, možná jste se všimli. A myslím, že tady je cool. Tak, trošku se napijeme. Tohle to sem, fajn, tyjo, těch flašek už máme docela dost. Tady by taky ještě nějaký měli, ježišmarja, to je bordelu. Tak tohle to je na přepál, dobře, tohle to si taky vezmeme na přepálení. Ještě nějaký věci tady na přepálení, to je fajn, tohle si vezmu, ať máme čím unlockovat, dobrý. No, já bych je měl jinak taky vyrobit, já jsem je chtěl vyrobit, vidíš to, to je pravda, tady máme ještě flašky, no, teď to povídám. Co potřebuju na ty lockpicky? Já se na to jdu podívat, to myslím, že se dělá ve workbenchi, že jo? Pustíš mě tam? No teda si mě jdeš, vidíš. Pustíš mě tam? Pustíš mě tam? Pustíš mě tam? Pustíš mě tam? Ježiš! Vyhrál jsem. Tak, jak se to jmenuje? Lockpick, no. Já bych je měl umět. Ještě potřebujeme Forged Iron 4. Tady, lockpick. Forged Irony a Mechanical Party na to budu potřebovat. Jo, dobrý, jeden a jeden. Takže... Já si prosím Forged Irony. Jo, teď jo, teď už se ti dělají, prosím tě, dalších 15. Ale však mi nic nehovoríš, tak mi asi odpověď, ne? Dalších 15 se ti dělá, to ti musí stačit. Já si dojdu pro ty mechanical party a pak si zadám výrobu těch lockpicků, protože jako mě už to nebaví furt s tím tak strašně straglit. A ten skill jsem si do toho nedal jenom tak. Já jsem někde asi nějaké vyhodila. Co? Je lockpicky, někde v nějaké krabici. Jo, ale jenom tři, víš co, to jako fakt no, mi moc nepomůže, víš co, to jako, to je takový trošku na prd. Tady nemáme žádný, ale počkat, máme tady repair kity, ty jsem chtěl k sobě, ty potřebuju. Tak, to by šlo. Já vím, teďko tu frčíme hromadně doma, ale jo, je to potřeba, motorky se bez toho neobejdou. Ty jsi vzala všechny ty mechanical party? Asi. Naval. Tak pojď sem. Ty vole. Mám všechno čmajzne, vidíte to? To je prostě hrozný. Jinak tady nahoře je taštička, z který jsem získal jeden lutík. Takže tak, tam byl bow a takovýhle věci. No. Dej sem, co nebudeš potřebovat.
Jo, dobrý, to mi stačí. Dělaj se tu nějaký další. Dobře, další máme. Dobrý, další. Ty už děláš motorky? No, části na ně. Jo, jenom části, OK. Tak teď ti do toho ještě nebudu zasahovat, tak ti tam dám ještě přepalovat trošičku. Já už nepotřebujeme. Ale potřebujeme furt Forged Iron, jako to je furt málo. Tak, já si potom udělám rychle ty lockpicky. A s tím bychom mohli lockpicknout jeden ten safe, co máme tady vzadu za náma. Jak ta Venuša stojí iba na jednej nohe? Já nevím, já tu Venuši tam nechci. Ale já ano. Dovol mi ji rozbít. Jednoho ti nechám, ale druhej už je na mě moc. Ještě nie. Potom, až to bude nutné, tak ji rozbijeme. Rozflákej ji. Nebo ji rozflákám nie. Za chvíli já. Nie. Jo. Nie. Jo. Nie. Jo. No, já přestanu soptit. OK, já jsem v pohodě. Jo, počkat, to jídlo. Udělala jsi nějaký jídlo? Ano, hromadu. Jo, výborně. Dobrý, použila jsi všechny vajíčka, asi předpokládám, co? Asi. Možno jedno tam ostalo. No, tak já myslím jako, ale co se dalo udělat na výrobu. Ano, ano. No. To jsem potřeboval. Tak, jak jsme na tom s penězma? Hele, docela dobře, tyjo, za to už bychom mohli něco pokoupit. To je slušný. Hele, co kdybychom, tyjo, teďkon projeli obchodníky, lidi nám tam psali, nebo někdo nám tam psal, aby jsme ukázali jejich lokaci na Naves Gainu. My už dva z nich víme, že jo? Tak chceš ukázat jen těch dvoch? U jedného jsme veď už byli spolu? No jasně, ale neukázali jsme, kde je, že jo? Tak to ukážeš na mapě? OK. A k druhému můžeme zajít? Já ale, no počkat, na mapě. A dám mapu. Já jestli to oddálím díky tomu jímu kolečku pořádně. Jo. Tady je jeden. Ten je úplně naproti nám. Tady je Deersville, jen tak mimochodem. Jo. A tady je hnedka shop. To je myslím, že on. Já se pořádně podívám. No, mě to kolečko fakt strašně blbne. Jo, tohle je on. To je jeden. A potom... Oh, bože můj. Odsaď, od nás... Tady je ta křižovatka do toho menšího městečka, že jo? Tady se takhle přejedou ty mosty, tohle, to tady jsou ty Stiffentooly. Jo, tady přijedete k nám, tady je ta farma. A kdybyste se vydali odsaď takhle tudy, tak někde tady zhruba je další obchodník. Zhruba, ale to ukážeme. To určitě ještě ukážeme. Takže tak. Oni jsou teďkon zpřeházený docela dost ty obchodníci. Já jsem v minulém světě jsem si dal opravdu hodně práce na to, abych je našel. Vůbec tyhle ty dva, jo. Další, vůbec nevím, kde jsou. Mělo by jich kolik být? 4, 5? Nebo 5, myslím, že by jich mělo být. Těž tam jich zdá, že 5. No. Takže tak. Dobrý, já si tady ukradnu Forged Iron, 30 hnedka z fleku, myslím, že další už Barbie potřebovat nebude, to je fajn. No, to bychom teda měli, připravíme si pak ty lockpicky a vyrazíme. Takže já bych řekl, že tady bychom asi mohli dělat takový lehčí cut a uvidíme se už rovnou s minibajkama a vyrazíme někam. To je dobrý nápad, ne? Perfektní. Že jo. Tak jo. Takže za chvilku. Tak jo, jsme zpátky a máme to ready. Byla to rychlovka celkem, takže pohodička. Hodíš mi ty lockpicky, prosím tě? Ano. Děkuji. Jinak ty se dělají pekelně dlouho. Nějakých 35, skoro 7 minut. A už to tady máme. Konečně máme minibike. Super, vzala si benzín? Ne, nevzala, ne, OK, nevzala. Takže... A, ty dobrý. Fakt pohadzuješ tu spíru, počkej, já pro něho skočím. Dobrý, já si tam doběhnu. Dobré, zoberaj mě, děkujem.
Nemáš za co. Tady jsem nějaký viděl, no jasně, hnedka tady dole, trošku bordelí to. To ještě nemáme úplně všecko vyložený tam, kde to má být. Tisícovka stačí, je to full? Sedí na to. Ano. Je to full. To. OK, takže tisícovka je full. Dobrý. A ještě mám teda u sebe 1500 do foroty. To je myslím, že OK. Peníze si vzala a všecko tohle z toho? Je. Ježiš, ty jsi ženská. My jdeme do obchodu a ty nic nevemeš. Berem šaty na predaj. Šaty, ale prachy, kurňa, tvrdej cash, love. To je důležitý, tak tohle potřebujem. Urobíme s ňou výmenný obchod, alebo teda s ním, tam je asi chlap. Jo, prodáš mě do otroctví. To by som mohla. Jo, to já věřím. Tak jo, frčíme. Myslím si, že už máme na čase, je 19.31, doufám, že ho stihnem vůbec. Tak, pridejme. První rozjezd v této sérii, jupí, a už to frčí. Narazím do stromu a bude. Nenarazím. Nic, jedem. No, jsme tady. Takže ukážeme si to na mapě. Abych byl přesnej. Takže mapička. No, jak jsem říkal, my jsme tady. Jo, tady je vlastně další jezero hnedka. A ten obchodník je přímo tu. Takže jeden je zde. A jeden je zde. Jsou celkem kousíček od sebe, když se podíváte. Jo, orientujte se od Dearsville. Dearsville tu. Jeden obchodník. Přejezd to takhle. A druhý obchodník. OK. To by teda bylo. Všechno to vyprodáme. A podíváme se, co má. Oni restockují každý třetí den. Jen tak mimochodem. A jej, už tady asi něco prská. No, ukaž mi tvoje inventory. Já ti prodám všechny tyhle ty cache. Dobrý. Kde seš? Na hradbě jsem šla zabíjet, proč? No, aby si prodala všechno, co má, abych věděl, s čím potom můžu operovat. A, ok. Kašli na ně. Ať si tam prskají 10 let, klidně. Tak, ukaž... Nevyskočím, ne, ani náhodou. Je vůbec prská. Tu jsi. No. Tak, pojď. Aha. Tak mám zarobené, pojď. Jo, jo, už jdu. Dostal dva šípy, no. Tak, počkat, ještě bychom to tu mohli probrakovat. Plánek na chemičku v chemičce. To je pecka. Učím se, umím chemičku. What? Lopata, to nepotřebuju. Tak, co máme tady? Untouched. Tyjo, on tady má concrete mix už vyrobený a oil shale. Výborně na palivo. Tohle je funkční. Po forčke iba drevo. A doufal jsem v nějaký iron. Nevadí. Prachy, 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 dej sem prachy, moje prachy. Já ti dám tvoje prachy. Jo, dobrý prachy, dobrý prachy. Tak a mrkneme teda, co u sebe má. Tak mi to předveď, kamaráde. No, ok, to jsou hangman party, blablabla, to nepotřebujeme nic z toho, to je k ničemu. To si nechej, tyjo, co to je, to jsem ještě neviděl. Shem Chowder. Oh. Honem, honem, honem. On tady má celou chemistry station za 8000 vyrobenou. Ne, to ne, to vyrobíme. Rebar framey nic, to nechci, to je taky k ničemu. Tohle všechno je taky k ničemu. Wheel, to nepotřebujeme, mining helmet nepotřebujeme, grave digger, blablabla. SMG. Schematik, ty brdě za 1600, to by nebylo zlý. A robotic sledgehammer. Hele, on to fakt nic nemá užitečného, jako to do ten trouba.
No nic, no to tady jsme nepochodili. Tak já ti aspoň koupím náboje. Nekupuj náboje. On mě vyhodil! Mejde. Nic, no tak nic, tak jdeme. Jdeme odsud pryč. Tak, co tu vyrabujem? Tu jak jsme šli, tak po levé straně bude taký baráček jeden. Jo, to já vím, no. Tady okolo toho rybníku si to necháme na potom. To bude na delší dobu. To si zaslouží samostatně. Jo, to určitě. No, frčíme někam každopádně. Tohle myslíš? OK. Takový obyčejnej. Ajaj. Už to tady praská. Hnečně vidím. Ty jo, takový jump, ne? Dobrý, pohoda. Já jdu teda nahoru. Počkej, já ti budem světit. Nepotřebuju. O, pěkné. Jo, tady se dá dostat i tudy. OK. No, radši to zavřeme. Nic. Tady něco. Ne, vypadá to, že ne. Ty jsi jak tank, ty jo. Já? Jo, ty prostě jdeš a všechno vyrabuješ během vteřiny. Jednu věc jsem vybrala. Počkej, tady by možná mohlo být ještě něco tady nahoře, na tomhle tom. Ale nic tam nevidím teda. Dobrý, tak si to tu rabuj, prosím tě, ty jsi hrozná. Co ti robím furt? Nic, furt se mi pleteš pod nohy prostě. Ty hajzle! Tak, OK. Čau. Nazdar. Vyrabovala jsi to tam? Tam nic nebylo. No, tady taky nic není. Tohle je barák úplně oprdu. Troška vody, s jednou plechovkou jídla, dvě kávy. A to je všechno, jako co tady bylo. Tady prostě není vůbec nic. Já jako. Jsem našla tři šípy. To chceš potlesk? Tady fakt nic není, tohle si tady odsaď vemu aspoň jako trofej. Tak tohle byl teda úplně jak prdu barák, to ti povím. Buď rád, že máš motorku a nestěžuj se. Já jsem rád, že mám motorku, ale prostě tohle bylo fakt na nic. To je obrovská nálož dřeva. Cipni. Fakt, ona vyrabuje úplně všechno, vidíte to prostě, to je fakt tank. Úplně strašnej. Nic, jdeme. Ani to nemá cenu. Tak, a tady si utišíme tu bolest toho zklamání. Doufám. To je tady nahoře, jsme totiž vynechali ten vault. Trošku načítačky. Takže se načetli i nahoře. A nejspíš i dole. Všichni zombíci jsou zpátky. Ty vole. No, tady je to celý vybrakovaný, tady fakt nebylo vůbec nic, jo, jako. Tady to fakt stálo úplně za prd. No, hele, tady už se naspavnovali zase. Au. No, vidíš. No, prachy aspoň tak. No, tady jsem našel tu svoji spíru. Takže... Jo, locked. Jdeme na to. To se mi fakt jako rozbíjet nechtělo. Pojď. Au.
To bylo rychlý. Nech toho. Mám v tom skill. Jen tak dělej, možná ukecáš. Nesr. Ale vážně. Ještě jich mám 30 jako. Ne, prostě. Tohle je, ty vole, pojď. Pojď. Ne. Zase nic. To je vtip. Já. Pojď, pojď, no! Konečně. Taková sračka. Jsi jako tvoj pandelá, keď má problém. Mám si to, a to nechci. Kolikátkový máš bone shift? Trojkový. Tady máš můj starý. Tí. Vem si to, já to nechci. Takový shit. Člověk tam je, Ježíš. Ne, no. Ježíš tam je, ale je tam wooden bow. Jo, který je úplně k tomu na levelu 1. No, to je pravda, že můj tento je trošku lepší. No, vidíš. Nic. Jedeme domů. Jsem zklamán. Prčím odsaď pryč. No, okej, okay, no. Takže motorku zpátky k sobě pěkně. Fajn. To by bylo. Kam jí to dalo? Jsem se lek. Dobrý. No a to je všechno. Celý loot. Nic no, tak tady to dneska zapíchneme, dneska štěstí fakticky nepřeje, doufám, že u příštího dílu už to bude lepší. Veď máš minibike, jaké větší štěstí chceš? Loot, já chci pořádnej loot, chápeš to, loot? A ne takový prd, co jsme teďko našli. Musí být aj prd, aby jsme mali loot. Dobře. Já se s váma loučím. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, hoďte tam ten like a uvidíme se zase příště, pokud tuhle stu nezabiju. Mějte se moc fajn a zatím čau. Ahojte. Ty pojď sem, ty jo, tě normálně tady zřežu úplně. Tu máš na...